Můj téma. Ej, to je moje. Máme, zavíráme. Ano. Ne, už je nejvyšší. 12 hodin, zavíráme. Nezavírá se. Ale už je nejvyšší, co? Co? Dobře. Už kohoj, kamarádi, už se. Ahoj, ahoj. Zavíráme, že? Jirko, tady. Myslím, že si ne. Ahoj, tady, dobře. Jane, Janko, daj tam. Zavíráme o půlnoci. Počkej, já jsem říze a vím, že napisíčku. Jelne, o půlnoci ve velké nábeličku. Dáme to, ej, do nejlepší. Ne, dáme jinou. Ťahám vůbec, protože je už po vás nevím. Takže to jsou moje téma, takže jiná je se to v Německu. Mikulecká dědina, malovaná. Jirko, zás. Malovaná. A v ní bývá moja milá, a v ní bývá moja milá, rajka starodávna. Já jedu dědinu, s jatelí,